Co já nejvíc závidím manekýnám, vždycky takový ty oblečky. A mě takhle, jak sedíte, tak mě připomnělo, že jste na sobě nějaký takovýhle podobný fotce, měl jako nějaký prapodivný šaty nebo kalhoty, nebo to bylo nějak všecko dohromady. To byla kombinéza tenkrát, taková jenom hladká ke krku, červená a celá v celku jenom obyčejná. Jak vy dlouho fotíte, stará jsem Dano? Asi 8 nebo 9 let. No, to jste psala v mantlenkách. Jo, to ne už, ale... A bylo to docela zajímavé, to jsem ještě chodila do školy tenkrát a dělala jsem gymnastiku. A Taras už teda začínal dělat fotky a jednou teda mě požádal, abych... Jestli teda nechci zkusit taky nějaký focení, já jsem říkala, že tak... Ani ne, že to neumím, nebo tak. A tak jednou jsme to prostě, vyšli jsme se na hrad, zkusili jsme to, no a od té doby fotíme. Tak to je, já totiž mám sugerovaný názor, že prostě se manekinka musí manekinkou narodit, že to prostě není možný, ale... Já jsem se manekinkou stala až moc dávno potom, když jednoho dne mě Taras doporučila, vyšla na konkurs, takže to bylo až na 4 roky potom, co jsme spolu začali. Vy jste spolu udělali hodně fotek, že jo? Kolik asi? Do těch 8 let, to muselo být těsně moc. Taras! Co pak? Můžeš mě prosím tě říct, kolik jsme spolu udělali fotek? My spolu? No to si teda, to těžko takhle rovno. Jsou balíky už. Tak jsme na tom vůbec. To jsou takovýhle štosy kontaktu jenom, celá krabice. Takže bohužel. 10 000. Ale fotek, který z toho vyšli třeba? Který z toho vyšli? 100. Lépe Ružena Poláková, co tomu říkáte? Je jenom jeden strom, pod kterým je to správné světlo a jen tam lze udělat přesně tu fotografii. A že roste 200 km od Prahy? Ale vždyť jenom tam je to správné světlo. Ano, Ruženo, potáči se sem, dobře. Ještě víc, teď úplně tady sem tímhle směrem a víš zase hlavu, aby na ten krk přišlo světlo, ze spoda ono se odrazí od těch šatů bílých. Ano, takhle. Prosím vás, s tím závojem zase volně ho úplně do šířky a volně ho takhle spuste dolů. Ano, dobrý. Fajn, to by bylo ono. Ano. No, tak, povedeš se sem, ano. Dobrý, fajn. Tak, a trošičku, dobrý, ano. Si to zaostřím. Zase takhle se prohní, no, to je ono, ano. Ano, ne, ruce v bok nedávej, to k svatebním šatům to se, takhle spíš jako volně, ano, tohleto. A ten závoj, no, to je dobrý, můžete ho tak, povolte ho ten závoj, ještě trošku, no, dobrý, ano. No, můžeš se ještě otočit třeba takhle, ano. A se podívám takhle ze zdola, jak to vypadá, no. To je ono. On totiž v tom prusitu postava krásně vychází. A nemusíš se teď dívat ani sem, takhle se podívej úplně tam nahoru a prohni se jako zase úplně tak a jako když prostě chceš plout proti, ano, no, to je ono, ano. To je pěkný. Ano. To. A ještě zkus ten závod takhle jako švihnout sem. Ten závoj, jako zatáhni ho za sebou, jo? Moment, ano. No, to je ono, ano. Fajn, dobrý, ano. Moment. Takhle, ano, dobrý. Dobrý, jedem, ano, tak. Ano. Dobrý.